Čauky, já jsem Karky a vítejte u takového něco informačky a něco, no prostě takového videa. Dneska jsem konečně dal na Dropbox svou mapu ke stažení, protože v 10. díle nebylo, jak jsem vlastně slíbil, že bude a nebylo, takže protože mi to na tu aplikaci nějak nešlo stáhnout nebo uploadovat, moc to tam nešlo. Jo, takže doufám, že si tu mapu užijete, bude teda v popisku videa, jo, na Dropboxu. To vlastně stejný způsob stavování, co má Husky Production, co od něho znáte. Takže jo, takže je to úplně stejné, jo, kliknete, dáte extrahovat vlastně složku a tu složku bude tam Karky Games YouTube nebo Karky YouTube, jo, a to si pak dáte do svého světa vlastně Games dáte, myslím, že je vždycky Games na té vaší kartě nebo v mobilu, Minecraft, Mojang World a tam to vlastně dáte, jo. Musíte tam dát celou složku, tam dejte a asi tak, no. Takže doufám, že si tu mapu užijete a zase 20. díl bude safe, jo. Je to teďka nový save, kde mám už tu mob trapku trošku postavenou a tak doufám, že si užijete a čau.